mi poslala Monika z Austrálie, která sleduje Women's Talks. A velmi zaujal rozhovor s Ivou, který jsme spolu natočili ve studiu. Tak já ho přečtu plné zní. Milá Štěpánko, moc děkuji za inspirativní rozhovory, které tvoříš. Moc mě zaujala rozhovor s Ivou Kubelkou. Vím, že se chystá Women's Talks Live, kde bude také hostem a kde tématem bude svoboda. Bylo by prosím možné se i vy zeptat na sebelásku a na to, jak se staví dnes k velmi sklonovanému nejdůležitější je brát sám sebe. Moc děkuji a přeji mnoho dalších úspěchů. Monika. No to mi Monika teda dala. My tady o tom egu, že? Já si myslím, že o sebelásce se opravdu poměrně často mluví. Ne vždycky, když poslouchám některé třeba kouče, nebo jak to nazvala, mluvit o sebelásce, s nimi jako souhlasím, protože myslím si, že přirozená a taková ta automatická sebeláska vychází z jakéhosi vnitřního klidu a z toho, že si člověk uvědomuje tu nutnost existence, když se teda narodil, jo. A proto si vlastně váží toho života. A váží si toho života v každém z nás, tak i v sám sobě. A z toho plyne ta sebeláska, z toho respektu k tomu, že člověk, a toho vlastně i svým způsobem osvobozuje, podle mého názoru, že člověk přestává mít představy o tom, nebo touhy jakýsi, co by měl, nebo neměl, nebo jak by to mělo vlastně vypadat. A čistě si dokáže vážit toho, že tady je a že ty věci, které probíhají v tom životě, mají svůj velký smysl, protože se dějou. Kdyby ten smysl neměli, tak by se neděli. Je to jako velmi jednoduchý vlastně chvilkama. A takže ta sebeláska v tom pravém slova smyslu, která si myslím, že je právě tou sebeláskou, která dá člověku tak trošku křídla, bych to tak nazvala, není sebeláska egoistická. To nemá nic společného s tím, že se člověk, že se kouknu ráno do zrcadla, řekl, že já jsem krásná. Jo? Já se miluju. Já si to úplně tak jako nemyslím. Ta sebeláska pramení z toho, že si člověk vlastně uvědomuje a pochopí tu nutnost těch věcí, které se v životě člověku dějou. Tak jak jeden člověk řekl jednu velkou podle mě pravdu, že svoboda je pochopená nutnost. To, že člověk pochopí, že ty věci, které se dějou, jsou nutné. A tím, že je pochopí, dostává se vlastně nad věc. A čím víc se dostává člověk nad věc a čím víc dostává ten nadhled, tak tím víc si těch věcí dokáže vážit v tom pravém slova smyslu. Třeba někdy i věci, které na první pohled nevypadají pozitivně, tak si dokáže jich vážit. Úplně jako vlastně jednoduše. A s tím souvisí potom i ta sebeláska vnitřní v tom, že si člověk váží toho, že se narodil a že má tu možnost toho vývoje. To znamená, že člověk vlastně je opravdu rád, i když samozřejmě život chvilkama jako není jednoduchý a chvilkama člověk není rád a není šťastný, ale vlastně to je ta cesta, jo. Protože my bychom samozřejmě mohli si říct, tak, pojďme se ponořit společně do bezmyšlenkového stavu, do stavu jako třeba hluboký meditace. Pojďme si jako navodit ten stav, ten ideální stav, který budeme cítit bez toho ega. No a tak bychom si tady poseděli dvě hoďky, nic bychom si neříkali, protože tam už není o čem si povídat. No, jako není, v tom stavu, kde člověk je jako vlastně, jako
tak bychom si jakoby zameditovali, protože slova už jsou nějakým způsobem popisující ty věci. Ty slova už vystihují tu materii, jakoby, jo. Tak bychom si zameditovali, ale vlastně, kde je, a řekli bychom si dobře, ale ten stav, přesně jak jsme se asi povídali, nebo jak tady slečna říká, ten stav člověk neudrží, pokud mu z boží vůle není dán takzvaný přechod, podle mě, do stavu bez ega, totálního, do takzvaného osvíceného stavu, říkají mistři. Dokávat je ego, tak je cesta. Když ego není, tak už není cesta. Takže jsme se od sebe lásky dostali zase k ego. Myslíte, že to si myslím, že je taková jako otázka, jestli by člověk nějak měl se jestli by měl se nechat vést jenom a že to, jestli bude osvícený nebo probuzený, je boží vůle a dostane se tam, ať chce nebo ne. A nebo by měl vědomě na tom pracovat, na té cestě, jako třeba, nechci říkat úplně urychlovat, ale jako by vědomě na tom pracovat a měl by to být jeho nějaký záměr nebo cíl. A nebo prostě jenom být tady a teď a nechat se vést. Takhle. To je, samozřejmě, je to nějaký můj názor, nějaký můj pohled na věc. To, jestli člověk dojde toho konečného přerodu, to si opravdu myslím, a teda aspoň takovou s tím mám zkušenost, že je to čistě boží vůle. Jestli k tomu přerodu dojde nebo nedojde, je prostě, to není v našich jako rukou, no, tak jako většina věcí není. Takže vlastně, jo, budeme se jako točit v takovém jakoby kruhu, kde si budeme říkat, no jo, ale my jsme tady, my žijeme ten život, máme kolem sebe tu rodinu, máme tady ty práce naše a máme tady to všechno. My vlastně tomu musíme nějakým způsobem fungovat. A my v tom všichni chceme fungovat co nejspokojenější. Jo? To je to, že vlastně člověk je hnán hledáním té spokojenosti. A to, že my se nechceme trápit, že jo? My se nechceme jakoby vlastně neustále utápět v nějakých jako stresech a tak dále. A proto kolikrát vlastně začneme přemýšlet nad těma věcma, začneme jakoby si říkat, není to vlastně relativní a teď vlastně to bylo dobře, že se to stalo, já jsem si myslela, že to je špatně a teď zjistuju, že to je dobře, no tak ono vlastně to asi bude trošku jinak. A člověk vlastně nad tím začne jakoby přemýšlet, do určité míry je to zvláštní hodnotí, on hodnotí, ale pak samozřejmě ve chvíli, kdy začne hodnotit, dostává se do další fáze, kdy si říká, čím víc člověk hodnotí, tím se do toho víc jakoby zamotává. To jsou určité jako fáze toho postupu, kdy, jak říkám, každý je někde na té své cestě v nějaké fázi, v něčem, co on sám cítí, že pro něj je jako důležitý, že jo? Nebo že k němu promlouvá. Ne? Takže jestli člověk může dělat nějaké pokroky, člověk dělá vždycky pokroky. Čímkoliv, co člověk prožívá, člověk dělá pokroky. Otázka je, někdo si to uvědomuje, někdo méně. Někdo je schopen to opravdu zpracovávat a třeba naopak to transformovat do pomoci druhým. Jo, ta možnost toho, jak člověk nakládá s těma situacemi, je obrovská. Tam je důležité najít si to, co je vám nejblíž. To, co je pro vás jako bytostní. Protože každý jiný, každý v tom životě jde jinudy. Jo? To nemyslím jako cesta, kterou on by si sám formoval, ale ta cesta jde jinudy. Prostě moje cesta jde nějak a jo, takže potkáváme jiný lidi, jiný situace, kolikrát se shodneme na to, že se nám dějou podobné věci, že se uvažujeme nad podobnýma jako situacema a tak dále, ale přeci jenom má to nějaký trošku jakoby jiný obrysy. A jsme zpátky u té svobody vlastně, že svobodně se dovolit přijmout všechno, co je.
přijmout, co je? No, já jsem si totiž říkala, nakolik člověk má opravdu jako svobodnou vůli. Svobodnou vůli. To je tolik vědců, kteří neustále se dohadují a chrlí se na nás články, prostě jak moc za naše chování můžou geny. To, co máme, jako jsme podědili, že jak moc za to může výchova, jak jsme byli vychovávaní, jak moc za to může sociální prostředí, ve kterém jsme vyrůstali, místo na zemi, ve kterém jakoby vyrůstáme, a tak dále, tak dále. Teď člověk věřící k tomu přidá Boží vůli v tom životě, těch věcí, které se jako dějou. A teď vlastně nám zbyde nějaký procentičko, který by si člověk řekl, tak to je ta moje vůle teda, protože co si budeme povídat? My si samozřejmě můžeme povídat o věcech, které se nám znáší jako nad hlavou někde, ale my žijeme ten každodenní život, kdy nás dožene ta povaha, když to tak budeme jako nazývat vlastně, kterou máme pocit, že jsme podědili po někom z naší rodiny a díky který třeba jsme netrpěliví nebo impulzivní nebo jo? Něco takového. A já myslím, že tohle je přesně to, s čím se jako každý člověk nějakým způsobem snaží vyrovnat nebo snaží zžít. A ta cesta z toho vede jedině přes to, že se člověk, že to člověk pochopí, že to člověk přijme, že s tím vlastně člověk nebojuje v tom pravém slova smyslu, ale že se člověk dostává nad věc tím, že to jako objímá. Že to člověk dokáže obejmout s vědomím toho, že to je. Že to tak je. A to, že to tak je, to je nutný. Protože i Bůh tím vlastně, co všechno se tady děje na tom světě, potvrzuje sám sebe. Jinak to je taková, jak si říká, ano, jako Bůh to všechno sleduje, ale vlastně Bůh potvrzuje sám sebe tím, co se tady odehrává. Jinak by nic nebylo. Takže to pochopení té nutnosti toho, nebo jakýsi, vlastně v tom člověk začne hledat i krásu. Člověk v tom začne hledat krásu úplně, tu krásu, kterou to má, a ten smysl, který to má. A tím se člověk hrozně uleví. Děkuji. A já jsem se rozhodla tady úplně změnit scénář. Když jsou ty Vánoce. Někdy už si zapálím svíčky tady. Ale já chci zapojit vás. Nejenom na posledních 20 minut, ale už od teď. Takže pokud máte někdo dotaz na to, o čem se tady bavíme, nebo k čemkoliv, k svobodě, k sebelásce, nebo k tomu sexu, který tady je, proč ne? Tak neváhejte. Třeba k té sebelásce. Dcera a otec. To je celý. Když jsem tady mluvila o tom, že nejdůležitější okamžik byl, když jsem šla k odpouštění, tak hodně velkou roli tam hrál za mnou tatínek. A celý život jsme měli moc hezký vztah. A i když tam bylo hodně málo, co se času jako takového týče, protože pracovala jako hodně mimo domov, tak jasně, neustále pocit mu něco dokazovat, že jsem dostatečně dobrá, tak jako on ve mně třeba budoval věci, kterých jsem se teď musela hodně, na kterých jsem musela hodně zapracovat, ale myslím si, že pro
mě určitě důležitý. A v posledním, až teď, mě jako uspělým období, bych řekla, že víc než dřív. Ale chápu váš dotaz, jo, jinak jako samozřejmě jako samostatná jednotka, tady můžeme fungovat, ale já si uvědomuji, že ten tatínek je pro mě hodně důležitý. Stejně jako můj děda. Pro mě jste důležitá i vy. Stejně jako můj tatínek. Já to nerozlišuju. No, já jsem chtěla říct, že třeba z mýho pohledu se ty rodinné vztahy obecně, matka, dcera, dcera, otec, sourozenci a tak, že se jako hodně, a teď mě nechytejte za slovo, že se jako přeceňujou. Že vlastně můžete v životě potkat lidi, kteří jsou vám bytostně, karmicky, mnohem bližší, než jsou třeba lidi ve vaší rodině. Těžko, je to těžko pochopitelné, protože samozřejmě ta společnost to nějak nastavila, nějak to hodnotí. Jo. Ne, myslím jako obecně, jo, že vlastně ty lidi začnou hned vlastně hodnotit to. Jo. Ale já si prostě myslím, že v tomhletom opravdu ať se to týká jakýkoliv vztahu, tak by se člověk měl řídit tím vnitřním jako pocitem hlubokým a tím vnitřním jakoby srdcem. Někdy, pokud ty vztahy třeba jsou jako, máte pocit, že to není úplně ono, tak tam většinou si myslím, že jsou tam nějaký karmický vazby, který si máte jako spolu prožít v té rodině. Jo. Takže já si jako myslím, že to je jako pokud člověk má jako, já třeba taky, já mám svůj vztah vlastně tak jako by dcera, otec, já jsem z rozvedené rodiny, takže třeba ten otec tam jako úplně nehrál takovou tu 100% roli, ale spousta těch věcí mě jako přivedla k tomu přemýšlet nad těmi věcmi v tom, proč jsem si je měla prožít, nebo proč jsem si měla prožít tohle, nebo tamhleto. Takže je vlastně hodnotím jako důležitý pro mě v tom životě. Jo? Než abych třeba měla pocit, že já jsem toho otce třeba nějakou dobu nevnímala, nebo to. Jo, takže spíš v tomhletom smyslu si myslím, že je důležitý to brát to jako, že to tak je. To znamená, že já bych to jako nepřeceňovala, tyhle ty vztahy těch, v té rodině. Je to fajn, když máme úžasné vztahy. Ale když ne, tak bych se z toho jako nehroutila bych se z toho. Často třeba právě se jakoby povídám s lidmi, kteří přijdou a řeknou, já mám jako hrozný konflikt třeba se ségrou, s bráchou, nebo s maminkou, nebo prostě to. A já to takhle jako vždycky se snažím jim říkat tak, že to cítím přesně takhle. Že to nemusí být vždycky postavený na tom, že to je prostě váš otec, tak ho prostě musíte jako bezmezně milovat. Můžete mít hezký vztah, ale potkáte třeba lidi, kterým jako opravdu máte bytostnější vztah pouto, kteří jsou pro vás třeba mnohem inspirativnější a vůbec to není špatného. A to samé může být jako s kýmkoliv v té rodině. Jak jste to myslela? Takže. A mně se přišlo o to, že spousta lidí třeba věří, kteří se své rodiče vybírá. A já mám takový ten mozek, který hodně analyzuje, všechno analyzuje a většinou je to x příběhů dohromady zvedené s dalšíma jinýma to. Takže spíš je si to tam, kde jste teď. A ten vztah s tím otcem dopomohl. Ať jaký byl, já ho nehodnotím, je to v celku. Ale to, že samozřejmě ty vztahy, které jsou blízké, jsou v té rodině jako první, kde se setkáváme s tím, jak máme zastatí, jak funguje, pohádej se, musíme bavit, jak to dobře je, že dobře vidíme, jak to vůbec funguje, jak ten svět funguje, jak ta láska funguje. A myslím si, že ten otec tu dceru velmi ovlivní ve vztahu sama k sobě a v budoucí vztazí s muži. Proto ten dotaz zněl. A proč je to důležitý, jaký ovlivní? No, minimálně
čtvrtý sebelásce. A proč je to důležité? Protože ta láska je důležitá. A proč je důležitá láska? Protože když není láska, tak nejsem. Tak. Takže vy to můžete obejít. Tam to tam nemuselo být. A zase jsme u toho, že jste. Takže ten otec tam nehraje žádnou roli. Abych to vysvětlila. Váš otec... No, můj otec je opravdu. No, ale to je jedno. Můj taky, můj vzadřel. Je to tak, že když vlastně vy se narodíte, tak jsou to první lidi, který vidíte. Jo? Já si je vyberu, jo. Tak já věřím tomu, že jsou své rodiče z nějakého... To je jedno. Prostě jsou to lidi, který vidíte. A teď já jenom vám to vysvětlím. Ne, myslím si, že jsem viděla. Cože? Mýdobě se nemyslím, že byli oni ty, kdo jsem viděla jako první. No tak to je jedno. Ale to je jedno. Prostě vaším vnímáním, vy vytváříte vlastně jakýsi hologram nebo jakýsi vidění toho světa tím, že vnímáte. Kdybyste nevnímala, večer, když usnete, tak nic nevidíte. Nic neslyšíte. Takže vaše vnímání vlastně vytváří váš svět. To znamená, vaše vnímání vytváří ty lidi, který v tom světě máte. A to jsou i rodiče. Jo? Takže vy je vytváříte. Vy jste number one. Vy jste ta, co je vytvořila. Ne, že oni vytvořili vás. Vy vytváříte ty rodiče. Jsem to právě chtěla vám zbourat celý tu vaši myšlenku. Jo, takže je to vlastně úplně jinak. To znamená, takový, jaký ty rodiče jsou, to vy vytvoříte. To je vaše tvorba, to je váš hologram, to je váš sen v této realitě. Jsou špatný? Já nevím. Ne, já to ani nechci odpovědět. To vrátím na začátku. Řečnická otázka. Já si taky myslím, že jsem se svým rodiče vybrala. A děkuji za mýho tatínka. Mám taky otázku. Děkuji za to otázku. Mám taky? Jo, tady. Ježíš, tež. Já tady mám tátu dneska, takže já myslím. Já mám mýho tátu jako velkého učitele, od kterého jsem se strašně naučila. A myslím si takový... jakoby základní věci k té svobodě, tak jak ji vnímám já v tom mým podání. Takže odpuštění, zároveň jako od malička se hodně on věnoval různým jako druhům léčení a rušení těch programů, takže jako já, kdybych měla říct, jakou roli pro mě hraje můj táta v životě největší, tak je to jako učitel. Tak jsem se od něj hodně naučila. A zároveň, já, když na něj myslím, protože tak já cítím jenom lásku, takže... A i věřím, že ovlivňuje ten vztah budoucí k těm mužům. To je jenom, jako, jak to vnímám já. Ale tu roli v mém životě hraje jako učitel. Takový života. Já teda ještě bych chtěla říct, že já si taky myslím, že si duše vybírá tu konstelaci, do které se narodí. Že si vybírá tu konstelaci těch duší, se kterými se má potkat. A že to souvisí samozřejmě s nějakýma jakoby, životama, s nějakýma karmickýma vazbama a tak dále. Dokonce si myslím, že se člověk rodí, potkává se s určitýma dušema ve více životech, že se tak jako občas někde přidá, ale že většinou je to jako podobný. Ten blízký okruh si udržuje, to si jako myslím. A myslím si, že kdokoliv, jako to, že si ta duše, že si vybere tu konstelaci, tak si ji vybírá proto, protože si potřebuje něčím projít. A to bylo ten dotaz. Ano. Potřebuje si projít tím, co se v té rodině děje. Tím, co probíhá v té konstelaci rodiny, si potřebuje ta duše prožít. Tím si potřebuju projít, když jsem se narodila do své rodiny, tak si potřebuju projít přesně tím, co se tam odehrává. Proč si tím potřebuju projít?
protože to je pro ten vývoj, pro ten můj vývoj té duše, toho, na té cestě, je to jakoby důležitý k tomu, aby mě to přivedlo třeba jednou do stavu, kdy opravdu budu schopná odhodit totálně, odhodit v tom slova smyslu, myslím trošku nadneseným, natolik se odevzdat, že přijde stav blaženosti. Jo, že vlastně to všechno, to znamená nejenom otec, ale vlastně všichni v té rodině, celo všechno to, co se tam děje, se děje proto, že já to potřebuju si prožít. Někdy je to těžké si to uvědomovat, jako někdy se nám nechce. Ale mě to moc nekoresponduje spolu. Já mám vlastně jakoby pocit, že to, co já jsem vnímala jako od svého otce, je dost něco jiného, než co já vlastně mám se svýma partnerami. Nebo to, jak já vlastně, jakou lásku já vytvářím se svýma partnerami. Jako nevidím v tom příliš, třeba v mém případě v tom nevidím příliš jako podobnost, nebo nevidím v tom to, že bych třeba měla pocit, že otec mi chyběl, tak proto mám 20 let staršího partnera. Blbost, podle mě. Jo? No, ale jakože si myslím, že to s tím jako vůbec nesouvisí. Jo, protože to tak nebylo vždycky. Není to jako, prostě myslím si, že člověk potkává v životě i v těch partnerech, potkává určitý duše, s kterým asi má něco projít. Jo? A má to svůj jakoby smysl. A nejlépe je se jakoby vlastně k tomuhle moc nevracet, no, podle mě. Jo, jakoby moc si to netahat vlastně. Já se spíš učím možná, to je možná jediná věc, já se spíš učím asi v tom životě si ty věci sebou netahat. Jako nevidět tu příčinu v mým otci, nebo v tom, jak se on ke mně choval, nebo jestli tam byl, nebo nebyl, nebo jak co. Ale vlastně tu příčinu nechat rozplynout, nebo ten problém se naučit v tu chvíli nechat rozplynout, než ho hledat někde, kde byl, proč byl, jak byl. Jo, já to chápu, protože jsi říká, že analyzujete, to znamená, že si potřebujete jakoby dobrat tou analýzou prostě kamsi, kde to jako pramení, ale stejně se vrátíte do jednoho jediného bodu, budete to muset pustit. A to vás osvobodí. Já ještě k tomu výběru těch rodičů. Když si představíte, že jste vlastně po smrti, že se spojíme s tou jednotou, jsme v tom jednotném vědomí, ale vlastně ty lidi, který vy vidíte, nebo který jste jako duše viděli, když jste byli v téhle realitě, tak jsou taky jednovědomí. To znamená, do koho vlastně vybírá. Je to jako kdyby prostě jste měla bílý papír a část toho bílého papíru si měla vybrat z bílého papíru. Oni jsou na světě už rodiče, když já si je vybírám, že samozřejmě. Oni tam se mnou nejsou. Ale oni tam právě nejsou. No, to je právě ta jenom iluze. Oni už tam tady už se domlouvají, že by chtěli dcerušku. A já si říkám, Je to právě jenom iluze, tahle realita. To znamená, není kdo by koho vybíral. Není to možný. Tady existuje. Vy jste si zvolila nějakou špatnou kulku. Kopilku. To bylo to nebo jsi to neviděla. Já si pamatuju z toho jenom toho. Teď byla řeč o nějakých pilulkách, když jsem přišla. Nějaký další dotaz? Já bych měla s tím můžu. Ano. Nádobí už je umytý. Není, ale to nevadí. Míte. Já bych si chtěl zeptat, já jsem byl na takovém buddhistickém sezení s jedním českým mistrem, který dělá prostě semináře.
A bavili jsme se o karmě, jestli to toho tady taky docela bavili. Já jsem se zeptal, jestli dokáže být člověk karmou druhému člověku. Co si o tom myslíte? Já si myslím, že karma ve finále neexistuje. Takže ne. Takhle, ve finále neexistuje vůbec nic, přátelé. Jako opravdu vůbec nic. Dneska už jako kvantová fyzika nám ukázala, že opravdu jako tohle vlastně je zvuk energie, ten stůl. Jo? Není. Není. Když bychom šli v podstatě, není. Jo? Vlastně nic není. Jestli vlastně druhý člověk dokáže být karmou druhému dalšímu člověku. Karma je příčina a následek. Jo? To znamená, že příčina a následek se odehrává v energii. To znamená, to je energie, kterou často říkáme, že tu energii, kterou vlastně jakoby, která z nás jde, ta energie se vrací nám, nikomu jinému, nikdy, jenom vlastně se vrací nám. A tahle ta energie vytváří ten koloběh té materie, protože my, ať chceme nebo nechceme, tak my samozřejmě konáme. To znamená, my jdeme, jedeme autem, přijde domů, mluvíme na partnera, na děti, prostě my musíme konat. Nebo bychom si mohli odejít do Himalájí, tam si sednout do jeskyně a pohoda. To je taky konání. Taky konání, ale asi bychom tu karmu tolik neroztáčeli. Jo? Tam by vlastně logicky, samozřejmě, že bychom měli svých starostí dost, jako určitě, jo? Jako, zkuste si vlézt do tmy někam nebo tak. Tak samozřejmě svých starostí jako určitě, ale ta karma by se to tolik neroztáčela. To znamená, my žijeme v západním světě, my žijeme tady v té totální materii a jdeme prostě po těch věcech, konáme. Tím konáním vytváříme určitý energie. A ty energie sebou nesou určitý, tak děláme akci, přináší to určitou reakci. A s tou reakcí jsou spojení druzí lidé. To znamená, automaticky a logicky ta karma obsahuje jako druhý lidi. My jsme si vzájemně nějakým způsobem jako karmu. Když se s někým potkám a zažívám něco významného s ním, tak jsme si jako karmicky důležitý. To znamená, tam probíhá nějaká akce a reakce. To mluvíme o karmě. Samozřejmě. Že my jak to roztáčíme, tak když nebudeme myslet a nebudeme hodnotit, tak se to děje a my na tom neulpíváme. A to je ten stav té svobody. Není to o tom to nedělat ty věci, ale vlastně na nich neviset. Děkuji, Marcelko. Já myslím, že to Iva řekla krásně a já chci říct, že si myslím, že ano. že jedině jak v tom stát, tak být dobrý. Protože jestliže někdo přišel a nastavil mi tu věc, se kterou se nějakou formou mám právě popasovat, nebo jak to chceme nazvat, tak to ustělím jedině, takže prostě budu dobrá. Myslím si, že ano. Můžu ještě to trošku rozebrat. Já bych vám jenom chtěla toto zase ještě trošku úplně zbourat. A chtěla bych vám říct, že tak, jak tady všichni sedíte, tak jste tady jenom díky tomu, že já tady sedím a vidím vás. Protože kdybych tady já neseděla a neviděla vás, tak tady nejste. Pro moje vědomí. Ne pro vaše. Vy existujete jenom díky mně. Tudíž nemůže žádný jiný člověk být pro mě v mojí kamě. Vy jste já. Já se dívám na sebe. Protože já vás promítám. Já jsem jediná na tomhle světě. Není tady nikdo jiný. A vy jste moje projekce. A já vás o to mám ráda. Mně se líbí, jak ve všem je nějaká pravda.
Všechno rezonuje. Všechno je Bůh. To je pravda. Jaký další dotaz? Můžu to trošku snadnout do reality. Že se tady jako pohybujeme do takových jako hodně filozofických tématek. Tak Ivan zmínila, že necháte jako příčinu nebo problém rozplynout. Tak pro nás ženy, které v běžném životě funguje, nějaký konkrétní třeba jako rady, jak rozplývat problémy s vámi, příroda nebo Já třeba vám řeknu jako poměrně jasně a tak jako já bych řekla, že tak shrnu třeba nějakých pár let dozadu svoje nějaké jakoby postřehy, jo. Jsou určitý věci v životě, které člověk musí třeba začít dělat jinak nebo měnit, proto aby získal energii. Bych to tak jakoby popsala. A aby získal i určitou svobodu. A jedna z těch věcí třeba, který nesmírně třeba pomáhají, je nelhat. Jakmile člověk začne držet pravdu, a to myslím opravdu v tom smyslu, mohli bychom rozvinout velkou debatu o tom, co je to pravda, taky už se mnou někdo diskutoval, bylo to nekonečný, jako vlastně, prostě pojďme to nazývat jako vědomým popíráním nějaký skutečnosti, o který víte, že je jinak. Jo? Když něco řeknete a nevíte, že to je jinak, to je jako no, diskuze. Jakmile člověk začne držet pravdu v životě a přestane lhát, tak začne získávat určitou vnitřní sílu, energii. A jak nelhat? Jak nelhat? Prostě nelhat, to je jednoduchý. Když se to člověk jako vlastně rozhodne, prostě nelhat. Prostě ne, jako vlastně, když se vás jako zeptá, hele, jsi včera byla tamhle, víte, že jste tam nebyla, řekne, ne, já jsem tam nebyla. Pořád samozřejmě jsou to slova, existuje spousta různých způsobů, jak se dá odpovědět na různé věci. Z mých zkušeností je to věc, která je strašně důležitá. Opravdu je důležitá. Osvobodí vás to do určitý míry. Protože každá lež člověka izoluje. Jo. Takže tohle je třeba si myslím jako takový zásah, který je první krok k tomu, aby se člověk jako by vyrovnal v tom životě. Samozřejmě, že přicházejí situace, které pak člověk má pocit, že problém. Přišel problém, jo? Nějaký problém. Jak ho nechat rozpustit? My jsme se bavili o tom, že každý je jiný. Někdo to analyzuje. Někdo potřebuje to vyřešit. Proč se mu to děje? Kdo za to může? Kde je zakopaný pes? A tak dále, tak dále. Myslím si, že nejkratší cesta k tomu, ten problém nechat rozplynout je, nebo jsou dvě možnosti, které já mám vyzkoušené. Buď to přeřešíte. Jestliže máte tendenci neustále to řešit v té své hlavě, tak to puste. To znamená, přeřešíte to až tak strašně moc, že přijde okamžik, kdy už je to tak moc, že to prostě ten mozek pustí. On to opravdu pustí, protože tam je určitá kapacita, vy máte určitou kapacitu, psychika, pustíte to a nastane určitý uvolnění. Pak samozřejmě člověk zjistí, že jako to vůbec nemusel řešit, že jo, takhle strašně. Klasika. A nebo přijde hned okamžik, kdy se naučíte s tou myšlenkou toho stresu nebo s tím problémem pracovat tak, že ji nedržíte. Že vlastně si uvědomíte, že kolik takových problémů podobných už jste řešila do té doby. A pak jste třeba zjistila, že to vůbec nebylo nutné je řešit. A když si vybavíte tenhle ten pocit, tak si řeknete, proč já bych to vlastně v tuhle chvíli zase znova takhle řešila. Třeba to vůbec není špatně. Třeba to vůbec není problém. Jo? Třeba já mám pocit, že to je jenom problém. A vlastně v tu chvíli to prostě to neřeší, prostě to jakoby nedržíte to v té svý hlavě.
Nesnažíte se to vyřešit. To je další věc. Nesnažíte se to vyřešit. Ono to řešení má, ono to vždycky má řešení. Ono to vždycky má nějaký svůj vývoj. Jo. A pochopitelně otázka je, jak moc člověk myslí, že ty věci ovlivňuje. To je další věc, která pomůže moc přijít si v životě na to, jak moc to člověk ovlivňuje. Já si třeba myslím, že úplně minimálně. Že, a to samozřejmě, co říkala Zdenka, to je jako, to je veliká pravda. Je to naše projekce, jako velmi často. Prostě my projektujeme ty věci tím, že je prostě neustále nějak způsobem zpětně hodnotíme. Já myslím, že zaznělo všechno, akorát tam se mnoho hodně zarezonovalo toho nelhat. A protože otázka byla, jak rozpouštět nebo jak se z toho v ten okamžik zvalovat nebo jak to mít odpovědět, tak asi možná někdy i nelhat jenom sám sobě. Protože možná někdy hledáme tu vinu a ty chyby hlavně u ostatních a hodnotíme ty ostatní. A nevidíme, že vlastně možná jsme počátkem my sami, ale je to proto, že právě si naháváme, jo, ale zase zpátky jsme toho nehodnoťme, jo, takže opravdu jako buďme v tom, nebo on je těžký, nehodnoťme, že jo, co to znamená, vždycky tam nějaký hodnocení jako přichází, jinak bychom fakt jako nikdy nikam nedošli, musíme se trošičku asi jako zamyslet, ale spíš v tom jako neustrnout, prostě v tom nezůstat, anebo aspoň nevětí emoci toho, že se začnou obvinovat nebo se kritizovat, ať už sebe nebo to okolí. Takže jinak myslím, že zaznělo fakt úplně všichni. Kdyby to ještě trošičku doplněla z toho lží, ono je těžký nelhat ve světě, kde je všechno lež. On dává takový jako nápad zamyšlení, jo? Protože tahle realita je jenom lež. Jste úplně někdo jiný, než to vypadá. Že vy lžijete ve lži. Lež je naše podstata. Jako člověka. Já bych se ještě když jste říkala prakticky, jako něco praktického. Mě třeba napadlo teďkon to čistě praktická věc, kdy člověk se rozlobí na dítě. Jo? Protože ztratil trpělivost. Nějaká emoce. Pozor, ano. Ve stavu bez ega emoce nejsou. Ale já tam to ego furt někde mám. A že ho mít nebudu. To bude jiná. To znamená, že... Já budeš mít jenom ráda. Takže, co je ve stavu bez ega, prostě není já. Znamená, tam není už nic, co by, kde by to já probíhalo. Já co, já nic, prostě, tam není já. Ale, dobře, rozlobíte se na dítě. Vy máte nějakou naturu, takže to rozlobení se nějak vypadá. Někdo bouchne do stolu, někdo začne plakat, někdo začne křičet, jako třeba já. Jo? Protože třeba můj tatínek taky hodně křičel, jsem byla malá, tak já začnu křičet. A teď přijde ten moment, že jo? Křičíme, myslíme si, že něco jsme teda v tu chvíli vyřešili, dítě začne něco, začneme to trošku lámat do té naší představy, jak to má vypadat, že jo? A pak se dostaví ten moment, kdy nás to jako mezí. A říkáme si, bylo to vůbec nutný, to zbytečný, ztratila jsem trpělivost, to jsem to za matku, to je jako hrůza, tohle a tamhle to, a oni všude píšou, jak my máme jenom prostě chválit, teďko, že jo, v poslední době. A teď přijde ta realita. A
Já jsem si v těchto situacích čím dál tím častěji, protože nedokázala jsem si říct tak a s tím končím. Už se na ní v životě nerozkřičím. Neumím to. Jo, možná, že někdo jo, neumím to. Takže se to opakovalo, ta situace samozřejmě. Ale tím, že jsem potom, jak jsem zakřičela, že jsem si tohle začala uvědomovat, tak jsem zkracovala tu dobu, kdy jsem si to začala uvědomovat. A přišla chvíle, kdy jsem si začala uvědomovat ten moment, že to k ničemu není, že mě to bude mrzet a že to je možná i jako trochu zbytečný, tak ten moment začal nastávat už během té chvíle, během toho křiku. Takže ten křik byl čím dál tím kratší. Jo? Až došlo třeba, nebo došlo, občas přijde chvíle, jo? Občas přijde chvíle, kdy tenhle ten moment nastane ještě před tím, než zvednu ten hlas. Jo? A vlastně to znamená, to je určitá forma sebereflexe. Takže třeba při řešení, jakoby praktickým řešení těchto věcí, jakýchkoliv, i toho stresu, i když vás prostě manžel štve nebo pláčete z něčeho, no to je úplně jedno, tak vlastně to uvědomování si těch situací, ta sebereflexe toho, jestli je to nutný, jestli to zase neodplavé a proč já se zbytečně kvůli tomu budu vlastně rozčilovat, nestrácím tím časem, začnete nad tím jako a zkracujete ten moment toho prostě, než to jakoby přijde. Tak třeba v té praxi jako to takový. Můžete podle mě jako přijmout, že jako přijmu, že jsem taková, že přičím, a když si to jakoby přiznám a přijmu, jsem sama sebou, ano. Tak pak to neznáš jako obrát, protože... Ano, ale nesmím se, ano, přesně tak, ale vlastně jako nesmím se s tím smířit do takové míry, že bych si řekla, jako, jo, protože přece jenom člověk cítí někde, že to není úplně jako ono. A hotovo. Protože je spousta takových lidí, kteří si takovou, já jsem prostě taková, zdar, jo. Ale ono se dá křičet i bez ega. Určitě. No, protože třeba, já vám zase řeknu příklad, abyste viděli, jak to jde z toho vědomí dělat. Nejenom teda z té reality, ale jak to jde udělat z toho vědomí. Takže třeba příklad, mám tři děti, dítě tahá kočku. Jo? Dítě jako čapne a já to vidím. Ale já vlastně jako potřebuji zabránit tomu, aby dítě té kočce ublížilo, protože aby někam hodilo, nebo prostě aby jí zlomilo nohu nebo něco, tak samozřejmě zařvu na to dítě, ale já jsem si vědomá, že na to dítě neřvu já jako Zdenka. Já se raduju, že je ten akt toho dění, že je ta situace vlastně a že vlastně jako to vědomí je v situaci, kterou prožívá a vlastně má tam dítě, má tam kočku, má tam nějakou akci a vy vlastně jako zařvete, ale vlastně se vás to jako nedotýká emočně, jestli mi rozumíte. Jo, vy potřebujete konat, vy nenecháte dítě, aby skočilo ze skály dolů, vy na něj musíte zařvat, aby nechoď tam, nebo jo, ale vy to neděláte s tím prožitkem emocí, to znamená, že se jako nenaštvete, jo? Takže uvědomovat si vlastně, že nejste, jak se jmenujete? Že nejste tou míšou, že je to váš projevený svět a že se tady projektujete a že to je ta radost z toho projektu. Že jste ráda, že máte projekt a ne, co je v projektu, nechytit se toho projektu. Možná říkala, že je to hodně důležitý, ta situace. Že vědomě si uvědomit, jako jaký proč křičím. Jestli je to jako uvolnění nějaký mojí frustrace. Vždycky je to, co máš pravdu. Jestli závěr toho, že na to dítě křičím, je ho ochránit, nebo ochránit kočku. Když to někdo potřebuje zanalizovat, tak co je záměr vlastně toho mýho křiku, předtím než jo? A že většinou, když vím, že je to někoho ochránit, tak když už seš v tom vědomí, tak vlastně ty si jako pořád to vědomí si je vědomo, kdo je, takže tam není jako, že by si to nějak jako, že by si to nějak jako, že by si to nějak připravila, že by si řekla, tak teď je to teda takhle, že já ho chráním, anebo teď ho nechráním a rozčílím se. Cítím, jestli ten moment je... Že to jako vy analyzuješ nějak z té situace. Já to takhle, já z pozice ne, toho... Já
prakticky lidé nepotřebují. No, z pozice toho vědomí, když už potom jako jsi v tom vědomí, tak vlastně ty už jako ne, ty už vlastně jsi ráda za jakýkoliv konání vlastně. Ty jsi ráda, že ten akt toho konání je výš, než co je tím konání, jestli mi rozumíte. Je to pochopitelné? Jo. Ano. A myslím si, že jako kdybychom se vrátili všichni do těch dětských let a vnímali nějakou takovou situaci a byli schopni je zobrazit, takže jsme si schopni to zobrazit, tu každou tu vteřinu prožitku toho zážitku, tak vnímáme obraz a emoci, nevnímáme slova. Takže když zakřičíme na to dítě vidí tu maminku a vidí naprosto jasně tu emoci, kterou nebo otce, kterou k tomu dítě posílá. A nasaje to jako houbu. A potom to nešťastně či šťastně prodává jako rozpěrný člověk dál takže. A když právě zakřičíte bez emoce, tak to dítě ví, že křičíte bez emoce. Ono to cítí, že tam není ta emoce a to je úplně něco jiného. Ty děti reagují úplně jinak. Nezobrazí se to v obličeji, Přesně, já to vidím na těch svých dětech, jo? Energii přesně. A ono vnímá jenom ten ano. Pohled, a vlastně, já mu dávám. A udělá ten pohled, ano, a je to z lásky. Když je to zrazovací, tak je to zrazovací. To je můj táta. Já jsem přestala bojovat se svýma dětma vlastně v okamžiku, kdy jsem se dostala, vlastně, když jsem se dostala do toho vědomí a to vědomí se samo sebe uvědomilo a já jsem vlastně už to neprožívala přes tu Zdenku, tak v ten okamžik začaly všechny lidi v tom okolí fungovat. Tak, protože tam nemáte ty emoce, tak ty lidi fungují, protože tam máte jenom tu lásku. Lásku k tomu životu. Mně jde o to, že ten život je. A co je ale v tom životě, už není tak důležitý. Pápe, těžko. Dotaz nějaký? Navážeme? Já se dokonce myslím, že se to jako, že to jako mozek nemůže pochopit. Že my se tady jakoby vlastně povídáme o něčem, co mozek nepochopí. Jo? Ale já jsem třeba důkaz, že to pochopí. Ne, mozek jako lidi, já mám taky mozek. Kteří to poslouchají, jo? To je jakoby o tom, že já jsem prostě přesvědčená o tom, že tenhle ten stav se nenaučíte. Ten stav si nepřivodíte vy, že si řeknete, tak já teď chci. Já si myslím, že ten proces k tomu stavu je nějaký. Jo? Vždycky je nějaký ten proces. A můžu se ještě zeptat? No. Máme přátelé? Kolik je na světě lidí, tolik mám přátel. A máte nějaké nejvyšší pak jako přátelé? Já jsem někde četl, že člověk za celý svůj život je schopný pojmout 3 až maximálně 5 lidí jako nejlepší přátelé. Zajímalo by mě, jestli je máte. Já to vůbec takhle nemám rozlišený, protože jsem tady jenom já, takže jste všichni můj holograma a nejste jako nejste jeden od druhého oddělen, že by byl jeden horší a jeden lepší. Zrovna tak moje děti nejsou mi blížší než i vy děti a přitom jsem je v životě neviděla. Takže já to nemám, já jsem tady vědomý vlastně a ta projekce je na stejné úrovni prakticky. A kde jste k tomu přišla? K těm dětem. Se to událo nějak, no?
události v té realitě, které vás dostanou. Iva to tady trošku zmínila. Já jsem se dostala tak na úplný dno strachu, že jsem se propadla do té lásky. Když jste říkala, že nerozlišujete mezi dětma vašima a cizíma dětma, ano. Kdybyste měla položit život za kohokoliv z vás, a nebo za kohokoliv z vás, jak byste se rozhodovala? Za kohokoliv z vás. Bude tak, můžete určit jenom jedno. Jo, takhle. Jakože by tam byly dvě děti a... Jedno vaši a jedno cizí. Prosím vás, tohle vám vůbec nedokážu říct. Já žiju teď tady a vůbec si to nedokážu, já nemám žádný představy, takže já to nevím, to vám nedokážu odpovědět. Nevím, jak by to Bůh vyřešil. Já si přišel na ten rozdíl, že nerozdílujete mezi druhama, nebo jednotlivýma typama lidí. Ne, nerozlišuju, no. Takhle mám teď. Takhle se to událo. Protože se to jako událo po určitém momentu a pak už to tak bylo, že já mám takové někdy stavy, kdy jsem byla žena, pak zase jsem... Neudálo se to, bylo to jeden moment, přišlo to a úplně to zmizelo. A bylo to pár sekund, vlastně takový ten stav toho propadu, úplně všechno zmizelo, nebylo tam nic, jenom ta láska. Prostě ze mě, já jsem se stala tu láskou, to proudilo prostě jenom láska, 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 nic jiného. Ale věděla jsem, že tam je, že to je stav bez myšlenek, bez naprostého strachu a že to bylo úplný přijetí. Jako při orgazmu, takový to, kdy vám je to úplně všechno jedno. Jo, takový to těsně před. Ale to si všichni můžete uvědomit, když si nad tím zamyslíte. Konečně vám rozumím, děkuju. A opravdu to byla práce prostě, kdy byla hodnocená, já jsem napsala dvě knihy, takže je to v těch knihách, a to by tady bylo, to bychom tady byli do rána, kdybych vám to měla jako všechno vysvětlit, a mi se to nedá. A byla to opravdu velká práce sama na sobě, kdy každá myšlenka byla uvědomována, proč vznikla, z jakého pobudu, bylo pracováno vlastně s tím sebeuvědomováním, byla to prostě makačka, trénink. Pracujete takhle s dětma, jako takhle vysvětlovat dětem přesně? Svým vlastním dětem říkám, hele, je to úplně stejný, jako když hraješ na počítači. Takže ty jsi za tou klávesnicí a tam je nějaký panáček a ten tam běhá. Takže v té realitě, a už se mě na to ptali, a v té realitě je to tak, že ty jsi ten panáček a ten za tou klávesnicí je ten Bůh. Jo? A když ten panáček v té obrazovce bude vědět, že ho řídí ten za tou klávesnicí, ten Bůh, no tak oni se tak jako začnou udělat si mezi sebou vztah, mezi tím Bohem a tím panáčkem. A vlastně ten Bůh za tou klávesnicí tohohle vědomýho panáčka nikdy nehodí do propasti, protože ten už o něm ví a už mají vztah, už se mají rádi a on ho jako strašně chrání. Takže mu udělá domeček, dá mu tam jídlo dobrý, dá mu nějakou panenku k němu dá, jo, aby nebyl sám. Takže ho začne vlastně ochraňovat, než panáček, který o něm neví a jede se tam jako tak nějak bojuje s tím, že ten za tou klávesnicí mu řekne doprava a on říká, ne, já chci jít doleva, jako, jo. Takže toho hodí do té propasti pak, jo? Takže takhle to vysvětluji dětem a moje děti teda jako to pochopili dobře. Zvěnko, má to sny? A jak, jestli tam jsou nějaké emoce připomenou? Nic. Sny mám. Jako v noci, myslím. No, tam jako sny mám a jsou tam emoce. Tam můžou být. Takže není vypnuto? Není vypnuto, je zapnuto, protože vlastně to vědomí to dělá tak, že než se probudíte, sny jsou většinou těsně před fází bdění a je to jenom pár sekund, když vám řeknou věci, tak to je dneska probádaný,
Takže když se probouzíte, tak vlastně Bůh vědomí zapíná fázi snění, abyste si tam utřídili myšlenky, utřídili ty emoce. Jo, takže to absolutně neovládá, že jo, vyležíte a je to prostě, jde to přes to vědomí. A vědomí si to tam samo uspořádá vlastně, takže já vůbec sny neřeším. Jo, to si dělá to vědomí. No jo, jestli v téhle realitě jste vlastně bez emocí, ale v tom snu byste jí mohla jako zažít, jestli to tam máte. Jo, jo, tam normálně to prožíváte, ale není to nějak jako na tom upíváno, nebo není to, není na tom nějak to stavěno, nebo je mi to úplně jedno. A vlastně se to hýbe jako ruce, si mi rozumíte. Každá ta dírka s tím prstem je jeden ten človíček. Ale koná to jedna ruka, si mi rozumíte. Jako. A všechno má proto smysl. Protože to jde do jednoho obrovského počítače, jednoho obrovského vlastně sběru dat, jo, kde vlastně se všechny vaše informace sbírají, moje informace, ale protože já se dívám na sebe, když koukám na vás. To není oddělené. To zase ta jedna ruka prostě, jo? Přes to prostě ráno, přes tu dírku vlastně, jo? Takže... Vím, se k tomu mohla zeptat. Je to jako dává smysl, já to prostě chápu, ale já občas jako si říkám, jak se nechcem jako vyšukat. Jako jsem nějaký duš, jako kdybych potřebovala nějaký důkaz, který by mě ujistil o tom, že to tak opravdu... A můžu vám jeden důkaz dát? No. Sedíte tady dneska živá? To je ten důkaz. Jste si vědomá teď, když se vás zeptám? Jsem. A jak to víte? Jak víte, že jste vědomá? Jak to víte? To prostě vím. Přesně tak. Vy to všichni víte. Takže jasně, takže tak jak to vím, jak to chápu. Ano, ano. Ano. Čas, mám, jako a nic k tomu už nepřidávejte. Jenom to věďte. Mám poslední příležitost na to položit ještě jednu otázku. A jste říkala tu lež, že všechno je jenom lež. Můžete to nějak rozbavit? Jo, lidi, je to jenom hologram. Je to jenom fikce, jako ten sen, jak jste se ptala. Je ten, když se vám v noci zdá sen, je to pravda? Může. Jak to víte? Nevím. Tak vidíte, to je zase... To, že to nevíte, je ta lež. Ale já nemůžu vědět nic, co lež. Ano, a to je ta lež. Chápete to? Tahle realita je celá vlastně fikce. Je to jako sen. Můžu to říct jinak? Můžete. Co člověk to pravda a bude za ním bojovat, až to každý má kus svojí pravdy. To znamená, že když já mám pravdu, tak ten druhej lže podle mě, nebo nemá pravdu, že? No a tak je to i obráceně. Když já mám pravdu, tak vlastně nemám, protože pravda tamhle toho člověka, nebo tamhle toho člověka na stejnou věc. Je, i když bude o kousíček, je jiná, ale už to není ta pravda. Proto je všechno vlastně jenom fikce, jenom vlastně je to na vašem vědomí, jak vnímáte vlastně tu danou situaci. No a jak říkám, z pohledu toho vědomí je tohle celý vlastně jako nerealistický, i když to tak realisticky vypadá. Ale fakt, když vám teď dám ránu do hlavy, tak to zmizí všechno. Všechno vám to zmizí. Bych to chtěla uzavřít, to naše dnešní povídání, otázkou.
A jakou roli v tom všem hraje duše? Jestli můžete každá pár slovy. Na mě všechno zmizelo. Takže vám nic neřeknu. Já si myslím, že se jakoby možná zpátky kolikrát dostaneme k tomu, a jaký to má všechno smysl? A jaký to má vlastně všechno smysl? Proč tady jako sedíme a povídáme si? Lži. O tom, jaký to je nemít ego. Když stejně přijdete domů a začnete řešit. Máma volala zase, co chce, zase, ty bláho. Jaký to má smysl teda? Já myslím, že to je Boha to stražení baví, co to říct nás. Jakoby, jo, že si myslím, že jsme se vlastně si jako prokousáváme různýma teoriema, protože všechno to, co vy nežijete, je pro vás teorie. Samozřejmě, že to je proto, aby člověk během té svý cesty, kterou jde, protože já to neumím asi jinak nazvat úplně, si nějakou tu věc, aby ho nějaká ta věc třeba pohnula, bych to řekla tím správným způsobem. Jo? Ne úplně, že by se člověk posouval sám, ale věřím tomu, že ty věci, že se jim jakoby otevírá a že ty věci čím dál tím víc do vás jakoby vstupují a ovlivňují zase další vlastně vaše konání, který začne být ovlivněný tím, co ve vás začíná růst. A to si myslím, že potom vede k tomu, že se člověk dostává ke smyslu vlastního života. Co je jakoby smyslem toho života, si člověk kolikrát klade? Jsou lidi, kteří vůbec netoužejí potom ztratit ego. Jsou lidi, jejichž největší smysl života je, a tím to ego ztrácejí, že potom netoužejí, že to nechtějí. Oni vlastně vykonávají to, co cítí, že je naplňuje. V té přítomnosti a v tom okamžiku, který to, co dělají. A ty lidi jsou příkladem pro celý okolí svoje, aniž by o tom mluvili. Protože z nich prostě člověk cítí to opravdový, ho něco, co tam jakoby je. A to, co dělá zrovna, proč to dělá, jak to dělá, to je hrozně relativní. Pro někoho je to nepředstavitelné, pro někoho to má smysl vlastně. Říká si je, někdo si říká, ty, to bych chtěl jednou umět takhle. Jo, takže ta duše, což byla teda ta poslední jako otázka, duše je nositelem toho, čem my jsme se tady vlastně bavili celou tu dobu. Protože když ta duše splyne v jednotu, tak je to jednota. To znamená, bez té duše, která se oddělí od té jednoty do toho těla lidského, tak by samozřejmě nic takového jako nemohlo být. No vůbec bez té vůle Boží, aby se to dělo, aby se to nedělo. Ale to vlastně se jako vracíme, se prostě jakoby kolujeme v nějakém kruhu, jo. Pocit, že jako ano, povídáme si o něčem, co náš mozek nepochopí, co by mělo zasáhnout naše srdce. A pokud toto srdce opravdu zasáhne, tak jsou to stavy, které člověku vydrží třeba nějakou dobu.
nebo na nich člověk může stavět, nebo se k ním vracet určitýma technikama, k tomu stavu, který prožije vnitřnímu. Ale podle mého názoru největší gro toho všeho je to nechtít. Nevytvářet tu touhu a ten tlak toho, že člověk něco chce, něco, co si nějak představuje. Protože to je všechno uvnitř, v nás. Děkuji. Můžu? Magda? Postupně. Duše je, když si je Bůh vědom sám, že je Bohem. To je duše. Protože on si to může být vědom pouze v této realitě, jako v člověku, jako v bytosti. Takže kus Boha, část jeden ten prstíček, si je vědom, že je Bohem, a to je duše. To jste každý z vás. To jsem přesně chtěla jen říct. Že jestli otázka byla, jakou roli v tom hraje duše, tak v podstatě jsem chtěla říct, že asi v mém případě já si myslím, že je hlavní, protože já jsem ta duše, každý z vás je ta duše a my všichni jsme prostě jedno. A ten Bůh je opravdu v každém z nás. Děkuju. Pro mě duše je povídací sen, protože pokud mě nic nebolí a nebolí mě ani jako psychicky, ani fyzicky, znamená to, že jdu s láskou duši. Krásný. A tak mě to připadá, takové zkušenosti mám. Pokud se mi to tak děje, tak jsem zdravý a veselý. Pokud se to neděje, znamená to, že na mě neutočí bakterie nebo něco zvenku, nějak těžkovy a nevím, co všechno, ale duše mě klepe tím, co já můžu nejlíp vnímat, to je bolestí anebo nějakým psychickým traumatem. A říkám, hele, je čas, aby se zastavil a myslel a pohnul se asi jinak. Že jsi vlastně v souladu s tou duší, s tím Bohem? Pokud je tělo zdraví, myslím si, že na tom ten pasáček navazuje, protože ten byl úplně v souladu s duší, se svojí duší, proto se dožil těch 100 let a on neodporuje tomu, co je. On nechce být ničím jiným, je jenom tím. A dělá to nejlíp, jak řekla Iva. On pase ovce a dělá to nejlíp. I to ani nejde. Myslím, že chtěla říct, že vlastně mám pocit, že všechno to, co se děje, je proto, že to Bůh chce. To je jako vlastně jediný, co já tom ve finále vlastně vnímám, když si člověk jako by opravdu nad tím zapřemýšlel, tak vlastně člověk s pokorou přijímá to, co je, protože Bůh to tak chce. Je to kolikrát vlastně jako těžký hrozně. A v tom je ta pokora. A skrz tu pokoru přichází to pochopení a ta láska k tomu životu. Protože jenom takhle vlastně dává smysl. To mně připadá, že takhle o tom to je všechno. Já moc děkuju. A já vám chci tímto poděkovat za to, že jste přišli, Ivo, Zdeňko, Marcelko, za otevřenost a za sdílení. Chci poděkovat vám všem za to, že jste přišli a že jste se stali součástí tohoto sdílení a že jste tady s námi vytvořili takovou krásnou předvánoční atmosféru a že jsme sdíleli na úrovni vibrací a že jsme si to užili s těma slovama. Já vám teď předám dárky. A my jsme to taky poděkovali. Jo, tak my ti děkujeme, že jsi nás pozvala. A děkuji, že jste přišli v tomhle vánočním čase, že jste si udělali čas a přišli poslouchat ty lži naše.
jenom názory. Neberte je vážně. My jsme tady teď. Jsme tady teď a tady. Jsme nepřišli. Teď jste tady. To je super. Nehodíte. Já jsem tady. Tak já vám přijdem věnečky tady a advení na dveře. Já se to musím jen zorganizovat prostě. Jsou od Gabriely Štejnerové, která tam sedí. To krásný. Já to, jak si to sedlo na ten Marcelka? Jak si to sedlo na ty... Potom tady máme Diáře Moser, které je Moser, říkám to dobře, Moser, pardon, Moser, Moser, od taky Gabči, která tady s náma sedí, která je vytvořila. Jestli jste si všimli, Mocer, a z druhé strany máte napsáno takovou vlastnost. Nechceš k tomu něco říct? Možná? Asi jenom to, že prostě jsem napsala 90... Jo, pardon. Že jsem napsala 90 vlastností ženy a dneska jsem je náhodně rozdala mezi vás. Vás teda není 90, nějaký zbyly. Ale mělo by to být možná nějaký poselství pro vás, nějaká informace, třeba tam zhora, myšlenka pro příští rok, na co se zaměřit, nebo čím se nechat vést. Já chci poděkovat Pragovce za tyto krásné prostory, které nám poskytlo dneska večer. Bylo nám to moc hezky, teda spodně, které bylo dneska moc hezky. A ECPITě, od kterých máte balíčky. A potom chci hlavně poděkovat našemu hlavnímu partnerovi společnosti Bioorganice, tady se tam děká, která nám tady dala taky dárek. Já vám hned přečtu. Já jsem taky chtěla moc poděkovat, protože ten večer byl úžasný a zase to není téma, který se myslím dotýkají nás všech tady. Minule byl úžasný teď taky. Já jenom k tomu dárečku. Já vlastně už 5 let, 6 let mám společnost Bioorganika, jsem původně advokát. A musím říct, že moje cesta ke svobodě vedla právě přes to, že jsem opustila advokaci, kde teda to ego je úžasný, tak musím říct. A máme tam všichni hodně vrchovatě a ten život je tím hodně ovlivněný. A mě změnili život teda děti, první dcera. A přivedlo mě to teda paradoxně ke kosmetice, která je nějaká, řekla bych, kdyby povrchní záležitost, je to vnímání některýma lidma. Nicméně dneska jsem si opakovaně vzpomněla na autora této kosmetiky. To je lékař, homeopat, velinkář. Člověk, který už před 20 lety úžasně mluvil o životním prostředí, o tom, jak je důležitý vlastně se mu věnovat, jak být v souladu s přírodou. Mluvil, když já jsem se s ním potkala o těch energiích, o kterých jsme se bavili. Já jsem před těma 6 lety vůbec nebyla schopná pochopit, o čem jako se mu mluví. Mě každopádně k němu přitáhla ta kosmetika, která je 100% přírodní, 100% bio, vyráběná opravdu způsobem úplně původní. Já jsem tenkrát tam přijela jako ta advokátka vysmátá, teda se podívat, jak to vyrábí, a mě to neskutečně dostalo. Můj aktuální sen, já mám takovou 3. dítě, kdy si mi jedna velikářka řekla, že bych neměla ani 1 dítě, kdybych zůstala v advokaci. A můj sen je tam teďkon se vrátit a s ním tou kosmetikou aspoň 1-2 vyrábět, protože to je neskutečná energie. Jo, on opravdu apeluje na návrat k přírodě, k té absolutní čistotě ve všech jako činnostech. A dneska on byl
byl by tady úplně nadšený z toho, co tady jako slyšel, takže já mu to určitě budu potom nějakým způsobem. On má přijet v březnu, takže my tady ze Štěpánku spekulujeme o tom, že bychom něco udělali, protože já když jsem tam u něj, tak my se nebavíme o kosmetice. Jo, my se bavíme opravdu o věcech, o kterých hovoříte vy tady, o návratu k přírodě. On hodně apeluje na to, co se teď děje, jako pojďme s tím něco udělat, protože ta příroda bohužel to odnáší a neslušným způsobem ji ničíme. Jo, takže doufám, že teda to bude taky příjemný večer a moc vám za to jako všechno děkuju. Takže to, je, to máte teda tady v těch dárečkách a doufám, že si to užijete. Takový dáreček máte i vy, od bio, ne, dneska na hladku, pardon. Jsem zvolená. Jsem svobodná dneska. Ještě abych nezapomněla, tady mám dárek pro vás od zlatnictví Janka. Strom života. Každý člověk by měl vědět, kam patří, kde je jeho domov a pevné místo na zemi. Respektovat sebe i druhé. Ponořte se do tohoto krásného symbolu a nechte se jim vést, ať je váš život smysluplnější. Vyrobeno s láskou Janka Kouřa. Ještě vám chci říct, že máte dáreček od Janky i vy. Máte tam křídlo andělské. A mám vás ještě nabádat, abyste se koupili, že abyste dostali slovovou kartičku k Janičce, kdybyste chtěli ještě něco další. Protože Janka tady není a je to moje kamarádka, která vás chci za ně pozdravit. Já chtěla jsem říct podobnou věc, takže křídlo je požehnané na takhle Vánoce. A Štěpánka, tohle jsou adventní věnce s přáním, když najdete s tím názvem. A já do těch věnců právě přítomném okamžiku vkládám ty přání. Takže když si někdo objednám, takže já vám chci říct, co tam máte. Že já jsem nevěděla, které, kdo to zastane. Takže to nás zajímá. Takže to je takový jako spiritual, taková jako takový hodně duchovní Vánoce. Tady to jsou krásné Vánoce, veselé Vánoce. Jako prostě laskavý. A tam je hojnost, ale taková ta celková. Jako prostě všeho. Mám všeho dost. A vlastnictví Janka vás pozdravuje, mrzí, že tady je všechno. Děkuji. Já vám se ještě jednou poděkovat za to, že jste přišli a možná bychom se nakonec na závěr mohli zase cinknout. Určitě jednou. Tak já bych vám taky chtěla popřát krásné svátky, krásný zbytek roku. Přátelé, chtěla bych vám popřát ten rok 2019, aby byl co nejspokojenější, co, je to klišé, ale nejšťastnější, prostě hold to tak v tom životě, jako chceme. A přeji vám smíření. Já jsem si říkala, co jako by popřát, ale já si myslím, že v téhle společnosti, ve které jsem pochopila, že se tady nacházíme, že vám směle mohu popřát vlastně smíření. To je takové slovo, které jako hodně vystihuje smíření. Smíření se vším, se sebou, s tím, co je v životě, co není v tom vašem životě, co byste chtěli, aby bylo a není. Tak jakmile se s tím člověk smíří, tak oni ty věci pak začínají přicházet. Aniž by třeba člověk o to usiloval, protože já vím, že my máme tu tendenci pořád o něco jako usilovat, tak já bych vám přála uvolnění a smíření, protože já vím, že pak k vám začnou chodit věci, které k vám chodit mají a které vás budou naplňovat. Ale já myslím, že se většinou na dobré cestě tady. Co jsem pochopila. Tak hezký rok 2019. Já bych vám k tomu cinkání taky popřála. A já vám popřeju
vlastně k těm Vánocím, abyste objevili toho Ježíše, o který to celý je. O Vánoce jsou o Ježíšovi. A já vám řeknu, jak jsem objevila Ježíše já, když se v té materii, v tom hologramu ten Bůh najde, tak vznikne dítě, ta materie je ta matka, to je ta matka Marie, ten Bůh je ten otec a splodí dítě a to je ten Ježíš. A to je obrovská láska k tomu životu, k tomu hologramu a vlastně k celému tomu bytí. Takže ať objevíte toho Ježíše, on je tady na hrudi, je to kříž, opravdu si tam ten kříž každý neseme. A můj Ježíš tam je živej, běhá, skáče, raduje se, není ukřižovaný, je milující, radující, takže ať v tenhle vánoční čas ho objevíte i vy. A ještě jednou děkuji a přeju vám všem požehnané Vánoce a buďte šťastní. A moje přání všem, já cítím jenom vděčnost za to, že jsme se tady sešli a že jsem mohla poslouchat a spoustu z toho naučit a na těch vibracích tady rezonovat s každou tou pravdou, co teda byla dneska pronesena. Takže já vám děkuju za to, že jsme se tady takhle sešli a že jste tím vlastně podpořili i můj projekt. Tou svou přítomností taky děkuju. A přeju vám krásný zážitek.